Zdravíčko všichni a vítejte zpátky, nejspíš naposledy v téhle naší válce, aspoň naposledy, co se týče téhle kampaně, protože na začátku jsem ji nastavoval na 45 dní, no a aktuálně máme den 43. Je to trošku škoda, že člověk vlastně přesně potom takhle ví, kdy ta válka skončí, ale bohužel teďka ty uživatelské kampaně s těma vlastníma postavama nejde dělat jinak, takže hold, to je takový kompromis, no. Buď to jsme mohli hrát normální kampaň a vlastně měli bychom to úplně náhodný, že jo. Nevěděli bychom, jak tuhá bude zima, kdy přijde zima, ale na druhou stranu bychom tady neměli ani Martoše, ani Wolfa, takže si myslím, že je to takový docela dobrý kompromis. Není to ideální, ale hol, to je málo věcí. Tak, Martošu, ty půjdeš chrápat, protože tě potřebuju ready na večer. Ty jo, Wolfidlo, koukám, že ty toho taky potřebuješ docela dost. Antone, nemůžeme vařit, protože nemáme palivo. No tak jo, hele, tak tady zpracuju nějaký ty komponenty. Květo, ty pojď asi chrápat, jelikož seš raněná. A Antone, ty seš najezenej a jenom teda seš nemocnej, unavenej, OK, to je pohodička. Tak, udělej ty dvě porce, ať zbytečně nemusíme jíst tady. Syrový, dokonce 4 porce, no paráda. Takže myslím, že hlady umírat nebudeme. No jinak myslím, že právě, jelikož se chýlíme ke konci, tak už moc jako tady ten management, takový to rozdělování a organizaci těch zásob a tak, ty příděly nemusíme moc hrotit, ale přece jenom, že jo, můžeme se z toho pořád pokusit vytřískat maximum. Wolfidlo, ty ještě potřebuješ najíst a jinak by už nikdo neměl být hladový. Paráda. Máme teda nějaký raněný, ale jelikož všichni, nebo takhle, jelikož Anton je třeba jenom nemocný a není těžce nemocný, stejně Květa jenom raněná a není těžce raněná, tak myslím, že to nemusíme ani prozatím hrotit. I když, takhle jako mi zrovna, dokonce Anton je dobře najezený, jsem ho dal asi najíst dvakrát. Takhle zrovna jako my tady zrovna nemáme moc velkou potřebu těch léků, jo, docela máme tady solidní zásobu těch medikamentů. Ale i tak myslím, že jo, Bůh ví, co se může semlít teďka těch posledních pár dní, tak proč je zbytečně plejtvat. Myslím, že jako pokaždý, když takhle třeba ta Květa nebo Anton byli buď to jenom ranění nebo nemocní, tak nikdy ani jako ty léky víceméně nepotřebovali. To je jenom potom, když se to dostane už do toho vážnějšího stádia. Jo, ale hele, musíme dát chrápat Wolfidlo, protože... Hele, Antone, ty jsi dobře nakrmený, tak ačkoliv jsi unavený, tak dneska tady budeš provádět nějaký práce. Protože, jelikož pořád tady řádějí ty výtržníci, že jo, v tomhle městě, tak potřebujeme někoho na hlídku. A tím někým bude nejspíš Wolf. Wolf nebo Martoš, jeden z nich. Protože, jak už jsme zjistili, že jo, tak většinou, když hlídko je Anton nebo Květa, tak to skončí většinou jejich zraněním. Alkohol? Nemůžeme, OK? Co takhle, bylinky? No, můžeme udělat nějaký hnojivo, ale to akutně teďka nepotřebujeme. A co tady? Herbální workshop. Taky nic, OK? Jo, tak koukám, že už máme pro dnešek skoro hotovo, protože tady není moc co dělat. Ještě můžeme čeknout rádio, naplnit teda ty filtry, no a pak myslím, že se dáme do té nějaký akcičky. Vůbec netuším, kam půjdeme. Nemám žádný konkrétní plán, ale já jsem si jistý, že něco společně vymyslíme. Paráda. Víte co? Mohli bychom navštívit ten bordel, protože tam je pořád spousta solidních věcí a jsou to banditi a my bychom jim mohli ty věci vzít a dát je někomu, kdo je potřebuje. Jako takový dobrý skutek nakonec. Antone, pojď očíhnout to rádio, nebo ne očíhnout, pojď si poslechnout, co se tady děje novýho. Jsem sám zvědav, jestli budou vůbec nějaký zprávy teďka. Nic, OK? Nic? To je jenom bliká? Nic. Tyjo, nic novýho se neděje, a? Čekáme, že teploty během několika příštích dnů začnou pomalu postupně stoupat. V skutku vítaná změna. To teda jo, pane rádio. Hele, rad, to je bar u Staradu, čověče. No, to je ono. Naladíme si tam nějakou tu hudbičku, nějakého toho Beethovena, nějakého toho Bacha, ať nám to tady zvedne morálku. A jinak pro dnešek máme hotovo. Ne, Antone, nehraj na kytaru! Ježiši! Prosím tě, to by dopadlo, to by nám tu morálku naopak snížilo. Máme palivo, nemáme, že ne? Ne, když jsem dělal, nebo když jsem se pokoušel dělat ten alkohol, tak jsem neviděl, že by tam nějaký bylo. Mně napadlo, že bychom si mohli trošku přiložit, že jo? 16 stupňů není málo, ale tak proč si neudělat trošku pohodlí? Hej, Martože vzhůru, no paráda, tak ještě než teda fakticky ukončíme konečně ten den, tak ho vystřídáme tady s Antonoslavem. Nebo takhle, se Strikem, že jo, ono to vyjde víceméně na stejno, jestli Strike nebo Anton. Tak,
paráda, Martošu, ty pojď třeba na hlídku. Pojď tady na balkon a pojď vyhlížet, co se děje novýho. Ani jsem tě tam nenechal dojít. Hele, Květo, chrápat, Martošu. Jestli půjdeme do bordelu, kde by se potenciálně mohlo střílet, tak bysme měli zít Wolfa, jelikož je zkušený s pouchačkama, takže i přesto, že je trošku nemocnej, tak myslím právě, že kdyby se něco semlelo, tak Wolfidlo se o tu situaci postará o něco líp než Martoš. Samozřejmě Martošu nic proti, že jo? Všichni máme svý slabiny a svý silné stránky. Jo, hele, tady jsme to vybrali teprve z blbých 15%, takže tam toho zbývá ještě tuna. Mám to teda správně, jo, Květa Anton chrápat, Martoš hlídka, Wolfidlo scavenge. Tak hele, vezmeme si plnou polní, jo, chceme úplně všechno, co nám pomůže přežít. Myslím, že klidně bychom mohli vzít i víc munice, klidně kdybychom vzali všech 30, no dobře no, 32, tak myslím, že by to neuškodilo. Určitě pilky, můžeme vzít klidně obě, že jo, jelikož jdou do jedné kopičky. A víte co, jelikož se nám rozbilo páčidlo a nemáme zbraň na blízko, tak klidně i tu lopatu. Nečekám, že s ním budeme odhazovat nějaký sutiny, ale právě s ním můžeme třeba někoho třísknout přes palici. To je na lopatách právě dobrý, člověče, oni mají takovou tunu využití. Člověk s nima může odhazovat sutiny, člověk s nima může tyho třískat tady grázly přes hlavu. Občas možná třeba v nouzi by šli použít i na rozkrojení másla, když člověk nemá nůž nebo tak. No a jelikož jsme si tady odklidili ty barikády za těmahle dveřma, tak budeme mít krásný přístup. Ale hlavně opatrně, protože jak si můžeme všimnout, tak tam někdo má pozdní večeři teďka. Tyjo, 9, no 9.30, tak to se ještě dá, já jsem čekal, že už bude půlnoc. Jenom pro jistotu, AKčko do ruky. Je to trošku zvláštní, no, jak tady je na konci Thompson. A jak v ruce má AKčko potom. Tak, hezky sléz, přítelíčku. Tak se mě to líbí. Jsem si ani nikdy nevšiml, že je možný se takhle krejt za různýma stolama. Jsem vždycky myslel, že to jde jenom... Wow, jenom takhle za rohama těma těch dveří. Paráda, a jestli projde kolem, tak ho třískneme. Jsou to banditi. Minule jsme jich, myslím, napočítali 5 nebo kolik, takže to je docela nářez. A tu lopatou ale nejdou zabodnout, protože ta lopata není ostrá, čověče. To dává smysl. To dává smysl, ale tak úplně jsem to nečekal. Si všimli toho, že jsme tady nechali otevřený ty dveře, no? Přítelíčkové, docela mě to komplikujete. Já bych se rád podíval taky do téhle části, toho vašeho tady bejváku. Jak Wolfa nevidí, to netuším, ale rozhodně se nezlobím. V těchto dnech není lehký sehnat vodu. Člověče, vidíš, co tady padá z oblohy? Prosím tě, si dej ven nějaký kastrůlek a ono ti to tam naprší. Mám pocit, že tady ti banditi nebudou úplně nejbystřejší. Hele kámo, ale fakticky, nechceš se trošku šoupnout? Tak jako můžeme na něj zkusit zautočit, jo? Přece jenom, jsou to banditi. Hele, já tady fakticky nemám času na zbyt. A zalez! Zalez, zalez, zalez! Jsem ani neslyšel zvuk výstřelu normálně. Tak, čekám teda, že to aspoň jeden z nich půjde očíhnout. Je možný, že někteří utíkají, ale čekám právě, že to někdo určitě půjde zkontrolovat. Určitě jsem slyšel, jak tam rozrazili nějaký dveře. Jop, to vypadá, že šli. Wow, 3 dokonce. Hele, tenhle už jde zabodnout a netuším proč než. Teď už to jde, to je poněkud divný. Tak to není tou lopatou, to byla chyba někde jinde. 4 při nejmenším. OK, to je teda pěkný. Našel jsem tě, no to doufám, že ne, čeče. To je ono! Málem Wolfík přišel ke střelný ráně. Pokud jste slyšeli zvuky zbraně, tak jsem je potom doeditoval do toho videa, protože já fakticky to mám úplně tichý. A je to takový antiklimaktický. Hele, nechceš jít kolem, přítelíčku? To je ono! Tyjo, Wolfidlo. Ty seš docela, tyjo, tady morbidní, víš to? To je nejlepší, protože já mám výmluvu, že jo, to nedělám já vlastně. To dělá Wolf, já se tady nemusím za svý hříchy zpovídat. Ale myslím teda, že jsem viděl, jak někdo šel dokonce i nahoru. Oh! OK. Tyjo, kdyby bylo něco bystřejší, tak nás to mohlo hodně zaskočit. Tak doufám právě, že když jsme se zbavili těch banditů, tak to uleví těm lidem tady. Poberme nějaký pouchačky, poberme co můžeme a půjdeme domů.
Nějaký léky by rozhodně si myslím neuškodili. Rád bych potom totiž udělal nějaký dar té nemocnici a dal jim právě přebytečné věci. Myslím, že oni je využijou přece jenom o něco víc než tihle šmejdi. Tyjo, tahle mrtvola se prohledávala nějak pomalu, čověče. Většinou to šlo jako docela rychle, když jsme prohledávali to nahoře. Možná se mě to jenom zdá, ale přijde mě, že tady ty na tom spodnějším patře jdou o něco pomalejc. Ok, paráda. A myslím teda, že už máme pokoj, že už nás tady žádný další hrozby nečekají, co už jako by rozhodně byla paráda, si myslím. Cuh, ježiši, tak takhle vyzbrojený jsme teda ještě nikdy nebyli. Pryč s lopatou, protože ta už potřeba nebude, no a pojďme to tady ještě teda projít. Nějaký léky by rozhodně nezaškodili. Tyjo, jestli to nejsou krysy a jestli tam fakticky někoho držej, tak jako fakticky nebudu mít výčitky z toho, že jsme tady právě postříleli. Nebo takhle, že jo, já výčitky nemusím mít. Nice, postřílel je Wolf, ne já. Čeho se ale zbavíme? Tak, já myslím, že ten jeden náboj není zas tak důležitý. A myslím, že 3 brokovnice taky tak úplně nepotřebujeme. Je to docela divný, že když nese celou brokovnici, tak k ní někam nedokáže napasovat ještě jedno platíčko prášku, ale tak jsou to videohry, že jo, není to reálný život. Jak se ale dostaneme dolů, Wolfidlo? Jasně, jasně, tady jsou schody, OK? A co pak se skrývá za nima? Jo, hele, někoho tady drželi, čověče! Ježiši, ale já to my nemáme páčidlo! Páčidlo nebo paklíč? Nemáte tady paklíč, vy šmejdi? OK, vypadá to, že se sem budeme muset vrátit ještě zítra večer. Nebo taky ne, heleme se, úplně ideální. To je ono. Kde je to páčidlo? Protože teď trošičku zmizelo. Haló? Čověče, to páčidlo úplně zmizelo. To je docela blbý. Tak jo, no, tak se sem hold vrátíme zítra večer. OK, vezmeme ještě teda ty léky a jinak si myslím, nebo takhle ty obvazy a jinak si myslím, že pro dnešek máme hotovo. Škoda, že tady není paklíč nebo tak něco. Že já vůl si nevzal nějaký to zatracený páčidlo sebou. Že já vůl jsem žádný nevykraftil. Protože se teďka nemůžeme podívat ani do téhle skříně. Čověče, lidi, ještě budete muset chvilku vydržet. Ty, ale kam zmizelo to páčidlo, to by mě fakticky zajímalo. Protože ono bylo takový zašedlý, že jo? Když bylo tady v tom slotu, tak bylo zašedlý, ale právě netuším, kam se vůbec podělo. Jo, to byly... Já jsem myslel, že klikám sem. A místo toho jsem si zavřel oči do očí. Zavřel oči do očí. OK, jinak teda máme hotovo. No a pokusíme se pro ně vrátit, jak už říkám, příští večer. Jdeme, jdeme, jdeme. Jenom teda doufám, že budeme mít z čeho to páčidlo vycraftit. By možná bylo chytrý si vzít nějaký komponenty, no, ale já právě ani nevím, co je na to páčidlo potřeba. Tak snad přijde aspoň Franko. Den 44. Heleme se, zločin utichá. Tak snad jsme se tady tu poslední noc obešli normálně bez nějakého toho, bez nějakého tady rabování. Můžu snít dál. Naštěstí nám nic nevzali, OK, a Anton s květům na to, s květům. Anton s květou na tom jsou líp, tak to rád slyším. Čili všichni se pojďte najíst, Wolfidlo ani není v depresích, což je docela překvapivý, ale na druhou stranu, jelikož to byli banditi, tak myslím, že ze sebe spíš může mít dobrý pocit. Tak, Antone, pojď. A máme léky, tak víš co, proč sakra ne, hele, ať se netrápíš. Přece jenom myslím, že teďka se nám ta zásoba těch léčiv tak rozrostla, že si to můžeme víc než dovolit. Wolfidlo teda chrní, OK. Ne, to je Martoš a Wolfidlo teda půjde taky chrnět. Květo, pojď papat. Nemáme pro tebe už bohužel nic teplýho, takže dáš si ho tady přižrádlo. A vidím to tak, že Anton je na tom o něco líp, takže je takhle. Anton je na... už se léčí lékama, ty zatím ne, čili pojď si lehnout. A myslím, že Anton se teda bude starat tady o dnešní práce. Pojďme se podívat, co by nás stálo to páčidlo, kdyby náhodou teda přišel Franko. Jo, ale to je v tom druhém pracovním stole. OK.
Jenom fakticky doufám, že dneska přijde, no. 8 komponentů nám chybí. Tak jako to bysme snad měli být schopný získat. Myslím teda, že co se týče bylinek a tý druhý bylinkový stanice, tak tam nebude nic novýho, že jo, protože nic, co se týče právě tady toho pěstování, jsme včera večer nenašli, takže tím pádem můžeme očihnout to rádio, no a potom už budeme jenom čekat na Frankoslava. To jsem zvědavej, co bude takhle ke konci za nový zprávy, čověče. Hudba, OK. Jo, jasně, takže nějaká civilní obraná jednotka ukončila ty vlny zločinů v Pogorenu. To nejhorší už je za náma, ale pořád neuškodí, když budeme trošičku obezřetní. Ostražití spíš. Tak, pojďme naladit zase nějakou hudbu. To je ono. A jdeme čekat na toho Franka, protože jinak tady už fakticky nic nezbývá. Trošičku mě mrzí, že jsem nestihl vykraftit to křeslo, protože teďka by si Anton mohl jenom tady sednout do té místnostky s křeslem a jenom tady sedět u té klasické krásné hudby a mohli bychom si povídat vlastně o téhle kampani, o tom, co jsme zažili a vlastně jenom bychom čekali, jestli přijde ten Franko. jsem dost spokojený s tím, jak jsem tady tu kampaň hrál. Rozhodně, jako nebylo to ideální. Jo, nebylo to ideální v mnoha ohledech, jak už těch morálních, tak přímo co se týče mých chyb tady ve hře. Třeba neefektivní kraftění, nebo já nevím, co jsem dělal špatně. Tak napadá mě teďka, že jo, ten příklad, kdy jsem prostě vzal tu pálenku a dal jsem ji nějakým těm přeživším jako takový omluvný, což pokud se nepletu, byla dokonce shodou náhod epizoda s nejvíc dislikama. Jo, takže někteří z vás z toho určitě neměli radost, ale tak víte co, já jsem říkal, že se to pokusím hrát takhle trošičku morálně. No a co to tak vypadá, tak Franko dneska nepřijde, což je velká škoda. Protože nemyslím, že ty lidi budeme schopný zachránit. Nemůžeme, co tady z něčeho, co tady máme, vykraftit to páčidlo. Když my nemáme tu sekiru, takže nemůžu ani nic rozmlátit, to je to. Škoda. Kam půjdeme? Hele, vezmeme Martoše, necháme Květu chrápat, necháme Antona chrápat, dáme Wolfidlo na hlídku a půjdeme do té nemocnice. Vezmeme léky. Jeden bychom si mohli nechat. Vezmeme jídlo. Vezmeme další léky. Vezmeme zbraně. Vezmeme vestu. A co bychom jim ještě mohli věnovat, když máme ten volný slotík? A samozřejmě nějaký pilulky. Pojďme províst dár těm, co to potřebujou. Jasně, asi by se jim to víc hodilo přímo během té války, že jo, ale přece jenom i takhle, přímo po konci války, bude ještě spousta lidí raněných a bude spousta lidí, co to budou potřebovat. Tak, hele, pane doktor, asi tomu nebudete věřit, jo, ale normálně, tohle jste ještě, vy to nechcete, to jako vaše volba, ale tohle jste ještě v životě neviděl, tady máte. Rád bych si vzal ty komponenty, protože kdyby náhodou jsme měli ještě jeden večer, kdy můžeme scavengeovat, tak bych šel zachránit ty lidi. Jinak si myslím, že to bude všechno. Je to teda, myslím, dost štědrý dar, takže snad to nějak využijou. OK, protože jako na to, že to je nemocnice, tak taky vypadá, že je poměrně v mizerném stavu. Jdeme, Martošu, můžeš ze sebe mít dobrý pocit, čověče. Hlavně ale nebuď jako ty lidi na Instagramu, jo, co se vyfotějí, jak nějakému bezdomovci dávají jídlo nebo peníze a vlastně fotějí to jenom proto, že jo, aby mohli svým kamarádům ukázat, jak jsou štědrý, což vůbec není jako smysl té štědrosti, že jo. Smysl je pomoct ostatním. Každopádně, hele, pojďme vykraftit to rádio, no a kdyby náhodou teda noc nekončila, nebo takhle, kdyby válka nekončila, tak ještě můžeme zachránit ty dva lidi, co tam byli v tom sklepení. Takhle, rozhodně aspoň, když jsem viděl, že tam někoho držej, tak to odstranilo, tak to smazalo všechny moje výčitky za to, co jsme včera večer provedli. Ale fakticky mě mrzí, že to páčidlo, co tam bylo, bylo teda nesebratelný. To je fakticky škoda, ale co se holdá dělat. Zbydou nám nějaký komponenty? Zbydou nám teda dva, že jo, zase. To není dostatek na palivo, jsou potřeba 4? Já si nejsem právě jistý. Že bychom si ještě udělali nějaký teda teplej žvanec, čověče.
protože jak jsem věnoval všechny ty konzervy, tak teďka vlastně nemáme, že jo, z čeho vařit. Tak přece jenom budeme asi dneska naposledy jíst syrový. Co se holdá dělat? Tak, OK, Martošu, bude to stačit? Ne, máš pořád hlad. Čili, abychom nakrmili celou tuhle partu, tak musíme sníst všech těch 8 kotlet. Tak ještě, že jsem nevěnoval aspoň ty. Kde je ten poslední? Počkat, jo jasně, tady jsou 4 lidi. Já jsem se divil, že nikdo nespí nahoře. Jsem byl na chvilku zmaten. A víš co, Martošu, dej si sakra na oslavu, chlape. Aha, nemáš náladu na pití, no tak okej, hele. Aspoň ušetří svoje játra, já myslím, že oni ti poděkujou potom. Květu to bolí. Tak, máme obvaz. Květo, já myslím, že ti můžeme pomoct. A Antone, já myslím, že můžeme pomoct i tobě. Tak, Květuš, pojď tam naladit nějakou tu hudbu. Wolfidlo, pojď se najíst. To je ono. Bylo tady něco jiného, že jo, za hudbu. OK. To zní jako něco ze Stalkera. Něco, co by hrálo v baru. Ale to není takový pozbuzující, to není taková veselá hudba. Jo, tohle zní tak jako vítězně, mírově, OK, tak dáme si přece jenom tu Vítej, kamaráde, přišel si o den pozdě. Dáme si přece jenom tu klasickou. Antone, ty seš teda na léčidlech a pojď se ještě najíst. Pofidlo, pojď naposledy přivítat tady našeho známého skrblíka. Našeho známého vidřiducha. Hop! Hele, Franko, víš, že jsi zatracený zloděj? Ale i tak jsem měl vždycky radost, když se nás navštívil. No a prosím tě, nechám si tu jednu pistoli, protože člověk nikdy neví, co se semele. Doufám, že ti to nějak pomůže. A víš co, dej si na nás ještě nějaký cigára. Myslím, že si můžeme nějaký tady nechat, že jo? Bůh ví, kdy budeme mít tady náladu na nějaký to kouření. No a následovně ještě si vem ten alkohol. A ještě... To bude asi všechno, možná tu vestu. O tohle haraburdí přece jenom asi zájem jít nebudeš. Dej mě jednu konzervu za to. Děkuju ti. Měj se pěkně, Franko. Díky za všechno, ty zloději. Vždycky, když jsi přišel, tak to normálně byla krádej za bílýho dne. Wolfidlo, chrápat. Já vím, že bysme teďka, nebo víte co? Uděláme sešlost, jo? Uděláme tady sešlost v obejváku. Antone, já vím, že si teďka námahově šplhal nahoru, ale pojď tady, musíme udělat sešlost. Tyjo, lidi, bylo to těžkých 45 dnů, ale nakonec jsme bez jediný ztráty se dostali až do konce. Přežili jsme tuhle zatracenou válku. Nebylo to teda lehký, bylo to teda za pořádnou cenu. Rozhodně pár lidí kvůli nám nejspíš umřelo, nebo určitě umřelo, ale myslím, že jsme taky několik lidí je zachránili. Hold, je to válka, není to černý a bílý, je to víceméně občas i šedý. Není to dobro a zlo. Hele, myslím, že na sebe můžeme být hrdí. Myslím, že jako nešli jsme na to úplně špatně. A říkám, ačkoliv tam byly nějaký slabý momenty, tak rozhodně... A to na to sere. Tak rozhodně myslím, že jsme měli nějaký dobrý skutky, co jsme vykonali. Hele, nebudu vás tady dál zdržovat, pojďte chrápat. Wolfidlo, hlavně ty. No hlavně Květa, když tak na ní koukám. Chudák jeden čověče, ta to taky nemá lehký. Podívejte se na ní. Ta je taky úplně znamená. Možná víc než ten Anton. Protože Květa sotva sejde ty schody, když to Anton tady normálně jako zajíc skákal z patra do patra. Martošu, Wolfe, popravdě jsem nečekal, že to oba přežijete až do konce, ale jsem fakticky rád, že to nakonec vyšlo. Válka je u konce. Přežili jsme. Krev na našich rukou. Martoš, pátý den, zastřelil dalšího civilistu. Den 8. Sousedé v nouzi. Naši přátelští sousedové přišli a požádali nás o pomoc, co se týče posílení jejich útočiště. Rádi jsme jim pomohli. Těžká volba. Wolf někoho okradl a sebral jim skoro všechno, co u sebe měli. Den 22. Záchrana života. Dítě našeho souseda nás požádalo o léky pro její matku. Podělili jsme se o to málo, co jsme měli. Otec a dítě, den 22.
Martoš pomohl muži, který byl zraněn snajperem mezi tím, co šel domů za svým nemocným synem. 25. den. Děti, kterým jsme pomohli dříve, nás přišli požádat o nějaké jídlo. Podělili jsme se s nima. Krev na našich rukou, den 30. Martoš zabil banditu. Den 35. Pohřben zaživa. Raketa zasáhla blízké apartmány a nějaký lidi tam byli uzavřený pod těma sutinama. Wolf jim pomohl. Žádost o pomoc, 40. den jsme nějaký tý paní pomohli teda posilnit její okna, aby se jí tam nedostávali grázlové. Den 40, boj o přežití. Martoš narazil na několik banditů a podařilo se mu je zabít. Den 45. Konec konfliktu. Dlouho očekávaný konec konfliktu konečně přišel a nakonec teda ukončil ten boj v Pogorenu. Všichni, kdo přežili tuhle válku, na ní nikdy nezapomenou. Wolf přežil a po dlouhém hledání se mu podařilo najít jeho milovanou, která byla poměrně zasažená tou palbou a upadla do menších depresí. Zůstalo s ní i potom, že věci už nikdy nebyly znova tak jako dřív. I přesto, že válka zanechala hluboké jizvy na Antonově charakteru, tak se vrátil k učení v nově nalezeným odhodláním. A i přesto, že byl příliš starý na nějaké to ocenění, tak měl pořád nárok na prestižní Abelovu cenu. Válka neuhasila ten plamen, který přiměl květu, aby do toho dala vše. A jednoho dne ji navštívil starý žák, a byl to ten stejný, který jeden páteční večer zavolal, aby se ujistil, že jeho stará škola byla skutečně evakuovaná. Hned co skončila válka, Martoš opustil Pogoren a začal pátrat po lepším životě někde jinde. Díky charitě, která zorganizovala pomocný program pro přeživší kravznické války, skončil na kanadském venkově. Měl radost z toho, že může zůstat poblíž přírody a daleko od afér lidí. Jsem rád, že to byla úspěšná kampaň, ale pořád jsme se nedostali k těm dětem, kvůli tomu, že jsem naivně čekal, že nám přijdou jeden den zaťukat před dveře, místo toho, abych se prostě při tvorbě té kampaně navolil rovnou. Čili, ačkoliv skončila tahle kampaň, tak myslím, že prozatím to není konec téhle série. Uslyšíme se zase brzo a moc krát díky za sledování. Mějte se do té doby, samozřejmě všichni naprosto krásně. Čau čau.